ko vi moderní verzi pohádky Hrnečkova, neboli podle nás komedie Hrnek vaří. Kdysi dávno ještě existovalo městečko, které neslo název Mrožov. V něm vedle Kauflandu stál velký dům, který měl 5 velkých oken a velkou zahradu. Samozřejmě taky dveře. V něm bydlela maminka se svou dcerou Aneškou. Jednoho krásného společného dne se Aneška rozhodla, že půjde do Kauflandu. Ahoj, mami, půjdu do Kauflandu, koupit ten hned, co jsi chtěla. Můžu, nemám co dělat, kamarádi mi odjela na dovolenou. Ahoj, Aneško, samozřejmě. A nezapomeň koupit pečivo, chleba, 4 rohlíky, meruňky a třeba špagety. No, víš, co tady máš radši, se znám. Jo, děkuji. Tak si dělala seznam, nákupní dašku, peníze a láda do Kauflandu. Vešla do Kauflandu ke kase a povídá. Dobrý den, prosím, pečivo, chleba, 4 rohlíky, potom se... Merky. A taky špagety. Dobře, hned vám všechno donesu. Přála byste si ještě něco? Ano, nějaký hrníček, prosím. Dobře, tady se vzorte z naší nabídky. Tak prosím, tenhle. Dobře. Máme ho poslední, ale má výhodu. Vaří. Doufám, že vám to nevadí. Ne. A jako bodu, že jste si koupila hodně věcí, dostáváte i hrníček radši. Děkuji. Naschledanou. Kaufa, zde jste správně. Když přišla domů. Ahoj, mami. Koupila jsem ti všechno, co jsi chtěla. A má tady hrníček. A ještě jsem jako bonus dostala jeden na čas. Paní prodavačka mi řekla, že má výhodu. Prej váží dům. Vážně, to je skvělé, tak to jdeme vyzkoušet. Tak jo, co bychom vyzkoušeli jako první? Na co máš klíč? Co třeba tu kaši? Třeba. Mami, otec, a nedívej se. Hrnečko, hrnečko, uvaž mi kaši. Trvalo to sice o trochu déle, ale vykouzil výbornou kaši. Mami, ten hrneček doopravdy vaří. Oh. Hrnečku, hrnečku, dost. Co bychom je zkusili? Samozřejmě, tady mám. Je výbažná. Mami, ta vářenka se nejí, jak jsi stará, tak už jsi hloupá. Mám jenom ještě na něco chuť. Už zase? A na co? Na hranolky. Tak udělám hranolky. A jak je ten? Hrnečku, hrnečku, uvaž mi hranolky. Máme ty hranolky tam doopravdy jsou. Jsou skutečně výjimečné. Když potom vyzkoušeli všechno, na co měli chuť a pomyšlení, tak si s hrnečkem žilo skvěle po mnoho